Milí posluchači, vážení diváci, dobrý den ze slavnostního sálu divadla Jiřího Mirona. Stále běží období, které nás umělce odtrhlo od toho, co máme my, umělci, nejraději. A to předvádět se vám, radovat se z vašeho potlesku a těšit se na další a další osobní shledání na obou našich divadelních scénách. Moderní doba je však úžasná v tom, že přestože se nemůžeme setkávat, dokážeme se prostřednictvím kamer dostat až k vám na obrazovky. Dnes vám bude celý večer hrát Theatre Brass Quintet a jeho solisté. Toto seskupení je složené z členů souboru opera a opereta muzikál Národního divadla Moravskoslezského. V úvodu jste slyšeli první část 4 rytmických skic Wolfganga Schumanna, a to část Allegro. Pokračovat budeme ve svižnějším stylu a v další části à la Begin, ve které se vám představí v sole na trombon Martin Cupal. Přejeme vám příjemný poslech. Thank you.
Pánové se vám již představili a teď je na čase, abych se k ním připojila také já. První zpívanou skladbou bude Měsíční řeka, složená Henry Mancinim, který je mimo jiné také autorem hudby k legendárnímu filmu Růžový panter. Před námi jsou dvě ukázky skladeb z pera George Gershwina. Génia, jehož písně se staly nesmrtelnými, a to i díky interpretům, jako byli Ella Fitzgerald, Frank Sinatra nebo Billie Holiday. A jako první zazní I Got Rhythm. Days can be I
Ešvinem se rozloučíme jednou z nejslavnějších ukolébavek z nesmrtelné opery Porgy a Bess. Celou operou se sice táhne těžká práce, bída, hazard a násilí, zároveň je však naplněna nezapomenutelnými melodiemi. Jak to letos dopadne s letní dovolenou, zatím nikdo netuší. Ale každopádně se můžeme alespoň nechat pozvat do některého ze sítě hotelu Ritz. A za to můžete poděkovat Irvinu Berlinovi a těmto mladým mužům. Thank you.
Když jsem si hledala informace o počátku jazzu u nás, tak na mě vyskočilo, že něco jako jazz se u nás začalo objevovat v roce 1919. Za jazz se však považovalo všechno, v čem se objevila bicí souprava. A tak první výraznou osobností z tohoto jazzového podhoubí byl až Jaroslav Ježek. A ve spojení s Werichem a Voskovcem začaly vznikat skvosty. Jednou z lesa domů se nesa moudrý Ezop. Potkal brabce, který brabence málem sezop. Brabenec se chechtá, Ezop se ho hned ptá, čemuže se na trávě v lese právě řeká. Já, povídá brabenec, se také rád hlasitě chechtám, chechtám, když pupenecky se linou letám. Vím, totiž ten brabenec, mravenečník, že se mě neptá, neptá, podře mě, ať se chechtám, nechechtám. Kam pak by to došlo, třeba s pouhou ponravou, kdyby měla plakat, že je ptačí potravou. Letošní květnové počasí se tváří spíše jako aprílové. Slunce, déšť, vítr vane pouští. Takže pánové, držme si klobouky. Černý klobouk, kde pak je ta hlava, která klobouk nosila, byla černá či plavá. Kdo to v poušti zmizel, odkud šel a kam, jaký to měl zvízel, že byl v poušti sám, jen za vodem.
zavaté stopy. Starý klobouk ve křoví, nikdo nic nepochopí. Nikdo se nic nedoví. Hádky nejsou moc hezká věc, to se asi všichni shodneme. Když si ale vědou do vlasů takoví borci jako Voskovec, Verich a Ježek, může z toho vzniknout něco velkolepého. S touto legendární trojicí se rozloučíme písní Tři strážníci, o které řekl Jan Verich. Tři strážníci, to byl pro nás obraz věrnosti, symbol všeho, oč jsme se společně pokoušeli. Dejte si tu pozor, nehádejte se, prosím vás, nehádejte se, prosím vás, nehádejte se, prosím vás, teď. Buď, kdo se hádá, já to nejsem, dejte pokoj, nebo vám to na mou duši vrazím jednu hned. Přes buď, kdo tam půjde, já tam nejdu, jděte tam vy, ať tam jde on, no tak půjdeš, nebo nepůjdeš, nebudu, no tak páni, tak se o tom dohodnem po půlnoci. Před strážnicí stáli truchlící, tři strážníci asi ve tři v noci. Strážníci tři byli v rozepři, kdo zůstane hlídat na strážnici. A že se nepohodli, strážníci před strážnicí hádali, zloději se opatrně na strážnici vkrádali. Lehli si do postelí a dlouho, dlouho přemýšleli, pročže se ti strážníci nehádají na strážnici, zatímco se zloději ke spánku ukládají. Strážníci se raději před strážnicí hádají. České jazzové tvorby se přesuneme do světa, a to do Ameriky, za Glennem Millerem. Glenn Miller je autorem swingové balady Moonlight Serenade. Jeho záznam této skladby byl v roce 1991 uveden do síně slávy Grammy. Stand at your gate, and the song that I sing is of moonlight. I stand and I wait for the touch of your hand in a June night. The roses are
just you and I. A summer sky, a heavenly breeze, kissing the trees. So don't let me wait. Come to me tenderly in June. Bych se ráda zmínila o začátcích Theatre Brass Quintetu. V roce 2010 se několik studentů Fakulty umění Ostravské univerzity dohodlo, že by si spolu mohli občas zahrát. Nejprve se soustředili zejména na klasickou hudbu. Během studia se již postupně stávali členy Národního divadla Moravskoslezského a obsazení souboru se lehce obměnilo, stejně jako repertoár. Dnes se s oblibou věnují jazzové a populární hudbě. Všichni hráči i solisté jsou členové souborů opera a opereta muzikál Národního divadla Moravskoslezského. Co by to bylo za jazzově laděný koncert, kdyby zde nezaznělo jméno Louis Armstrong? Jeden z nejvýznamnějších jazzových muzikantů 20. století, přezdívaný Velká huba, má na svědomí nesmrtelný hit Jak úžasný svět. Trees of green, red roses too. I see them blue.
the rainbows so pretty in the sky are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They say, I love you. Balada, která je teď na řadě, byla původně napsaná pro ženu jako Can't Help Falling in Love with Him. My jsme si ale zvolili tu verzi, kterou naspíval Elvis Presley. Flows surely to the sea.
Píseň, která dozněla, byla původně napsaná pro ženu. A píseň, která zazní za chviličku, byla pro změnu napsaná pro muže. A to Tonyho z Bernsteinova muzikálu West Side Story, který, až to bude zase možné, můžete vidět i u nás v divadle Jiřího Mirona. The most beautiful sound I ever heard, Maria, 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 Maria. All the beautiful sound of the world in a single word, Maria, Maria, Maria. Pavel Staněk je skladatel, jehož tvorba je spjatá především s žesťovými nástroji a jehož profesní kroky jej zavedly také k nám do Ostravy. V roce 1963 se stal šéfem obnoveného ostravského rozhlasového orchestru, kde se mu podařilo v krátké době sestavit z nejlepších místních hudebníků mimořádně kvalitní těleso. A z jeho tvorby si zahrajeme Summer Music číslo 1. Thank you.
Náš koncert se přiblížil ke svému konci. Než se s vámi rozloučíme poslední skladbou, dovolte mi, abych poděkovala vám, divákům, Národnímu divadlu Moravskoslezskému za možnost tento koncert uspořádat, zvukařům, osvětlovačům, kameramanům, zkrátka technickému personálu, díky kterému mohlo dojít k tomuto přenosu. A kdo vám dnes hrál? Během dnešního večera vystoupili trumpeťáci Tomáš Buček, Matěj Hercik, lesní roh Jan Garláty, trombón Martin Cupal, tuba Miroslav Pecháček, za bicí soupravu usedl Jan Borák a ke klavíru se dnes posadil Ivo Morris. Já jsem Soňa Jungová a za nás všechny vám přeji příjemný zbytek dnešního večera a doufám, že se již brzy setkáme také na našich obou divadelních scénách, v divadle Jiřího Mirona a v divadle Antonína Dvořáka.